Praze by se měl navýšit počet míst na víceletých gymnáziích. Vyplývá to z dlouhodobého záměru rozvoje školství v hlavním městě pro roky 2024 až 2028. Dlouhodobý plán Prahy ale není v souladu s ministerstvem školství. To z dlouhodobého hlediska víceletá gymnázia rozšiřovat nechce. MŠMT říká, abychom dál nenavyšovali místa ve víceletých gymnáziích, konkrétně osmiletých. A potom jsou z toho ty výsledky, které vidíme, že v Praze nestačí percentil 75 na to, aby se žák dostal na víceleté gymnázium, kdežto v mnohých jiných krajích stačí i percentil 40 a podobně. Podle pražského radní pro finance Zdeňka Kováříka Praha nemá zásadní problém s investicemi do školství, tedy s financováním výstavby školských kapacit. Problémem jsou však zejména mzdy a provozní náklady. Náklady na mzdy a náklady na provoz nejsou stejné ve všech částech republiky, takže my vlastně doplácíme v Praze výrazně víc než v menších obcích. Takže náš základní problém je otázka provozních nákladů, protože samozřejmě čím víc té kapacity budeme provozovat, tak tím víc do ní musíme doplácet. My ten doplatek vlastně bereme z rozpočtu Prahy, čili těch, kteří jsou trvalými obyvateli Prahy, ale přitom vlastně ten doplatek dáváme těm, kteří nejsou trvalými obyvateli Prahy. Problémy s kapacitou škol v Praze byly kvůli velkému zájmu dětí ze Středočeského kraje v posledních letech opakovaně. Praze přitom na výstavbu škol chybí miliardy korun a zástupci města tak žádali zapojení peněz od státu a vytvoření státního fondu školské infrastruktury, tedy systém, ze kterého by se rozvoj školství financoval. Podle Klecandy, pokud by Praha kapacity víceletých gymnázií rozšířit nemohla, byla by na místě takzvaná spádovost, tedy přijímání uchazečů podle místa trvalého bydliště. Kristýna Svobodová, Televize Praha.